Dobré odpoledne, já vás tedy znovu vítám z toho našeho spojovacího můstku mezi budovou A a budovou B Vysoké školy chemicko-technologické. A já jsem si pro vás připravila přednášku na téma virové pandemie byly, jsou a budou. Asi všichni z vás, nebo většina z vás, byste mi byli schopni vyjmenovat některé typy virů, jako je například chřipka, virus lidské imunitní nedostatečnosti nebo SARS-CoV-2, které způsobily nebo způsobují nejrůznější epidemie, pandemie, ty, které devastují lidstvo a které nás vlastně trápí až doposavat. Nicméně virů je mnohem, mnohem víc a vlastně každý den, každý z nás se setkává s miliony, miliony nejrůznějších virových částic. Je to během toho, kdy se nadechneme, kdy něco jíme, kdy pijeme, kdy setřeme něco z nějakého povrchu a dotkneme se obličeje, úst, očí a tak dále. To znamená, že všechno, my jsme obklopeni vlastně viry a žijeme v takovém oblaku virů. Všechno živé, to znamená živočichové, ptáci, plazy, ryby, rostliny, dokonce i malé bakteriální buňky jsou infikovány viry. Viry jsou prostě všude mezi námi a všude nás obklopují. Všechno živé na Zemi je tedy infikováno viry a dokonce i bakteriální buňky jsou plné virových částic, kterým říkáme bakteriofágy. Kdybychom tyto bakteriofágy vzali a zvážili bychom všechny bakteriofágy, které se na Zemi vyskytují a na druhé straně bychom zvážili všechny slony, kteří se na planetě Zemi vyskytují, tak bychom zjistili překvapivě, že ta hmotnost všech těch virů je asi 1000násobně vyšší, než je hmotnost všech slonů. A druhý takový příklad, abyste si dovedli představit, kolik virových částic se kolem nás vyskytuje, je v tom, kdybychom si ty jednotlivé bakteriofágy poskládali a vyskládali z nich takovou pravidelnou řadu a dali bychom je hezky za sebou, tak bychom zjistili, že ta délka, kterou oni vytváří, je kolem 200 milionů světelných let. Čili úplně neskutečná vzdálenost jenom pro představu, i když je to velmi těžké samozřejmě si představit, kolik virových částic se kolem nás vyskytuje. Není to jenom kolem nás, ale je to i v nás, v každé buňce našeho lidského těla ve svém genomu neseme virovou DNA. A dokonce té virové DNA je víc, než je té genetické informace, která kóduje naše lidské bílkoviny. Když se podíváme na náš standardní genom, tak asi 1,5% našeho genomu je tvořeno nebo kóduje lidské proteiny, lidské bílkoviny, to znamená to, z kterých se naše těla skládají. A více než 8% kóduje informací, které jsou původně virové. Takže mnohem víc vlastně v našem genomu je mnohem víc virových informací, než těch, které kódují naše proteiny. Ovšem nebojte se, není čas na paniku, není nutno panikařit. Většina těchto virů, s kterými se dostáváme do kontaktu a do styku, námi pouze prochází a nespůsobují nám žádná onemocnění, nespůsobují nám žádná újmy. Naopak, my se většinou díváme na viry jako na něco velmi špatného, co nám způsobuje onemocnění, co nám způsobuje epidemie, co způsobuje těžké nebo co vede k nějakým těžkým nemocem. Samozřejmě je to pravda, nicméně o virech také můžeme říct něco pozitivního a to sice v tom smyslu, že viry hrály velmi důležitou roli ku příkladu v evoluci některých našich buněk. A ku příkladu, kdyby nebylo virových proteinů, virových bílkovin, tak my bychom nemohli dělat PCR testy, kterými identifikujeme koronavirovou RNA ve vašich vzorcích. Takže
i vlastně o virech, které samozřejmě jsou nositeli špatných zpráv, dá se říci něco pozitivního, a vlastně tím, že je studujeme, tak nás posouvají dál a umožňují nám zavádět nové technologie. Studenti se mě často ptají, co vlastně viry jsou. Jsou viry živé nebo jsou viry neživé? To je komplikovaná otázka a ještě komplikovanější odpověď. My definujeme viry jako obligátní buněčné parazity. To zní možná moc komplikovaně a složitě, ale vlastně to znamená to, že viry nejsou schopny sami sebe reprodukovat. To znamená, že virus nemůže se rozmnožit sám o sobě. To znamená, když je mimo buňku, virus, můžeme říct, že virus je neživý. Nicméně, pokud je mu umožněno a on vstoupí do buňky, tak ten virus ožije. To znamená, on najednou využitím těch buněčných komponent, těch velkých proteinových, bílkovinových komplexů, které v buňce jsou, tak virus je může použít ke svému užitku a začne se reprodukovat, začne se množit. Takže vlastně virus je obojí, je živý i neživý, mimo tu buňku se chová jako neživý, ovšem když vejde do buňky, tak se chová jako živý. Viry jsou s člověkem pravděpodobně spojeny od jaktěživa a vlastně byly tady i předtím, než se člověk vyvinul, než se stal homo sapiens. A vlastně ty analýzy vzorečků, které nacházíme například ve fosíliích, nám říkají, že viry tady byly už za pradávných let a že vlastně infikovali ku příkladu i dinosaury. A to, že viry patří až takhle daleko, že vznikly vlastně daleko, daleko dřív, než se člověk postavil na zadní, tak to víme i podle toho, že virus může kódovat svou genetickou informaci nejenom jako DNA, to znamená jako všechno živé na tomto světě, protože my víme, že všechny buňky mají svůj genom kódovaný deoxyribonukleové kyselině, čili v DNA, ale viry jsou jedinou výjimkou, protože jejich genom může být kódován RNA. A jelikož vědci se domnívají, že před tím naším DNA světem existoval ještě svět RNA, tak to je vlastně další důkaz toho, že viry tady byly dlouho před tím, než se vyvinul člověk. Definitivně viry tady s námi tedy byly od prapočátku a velmi pravděpodobně také způsobují nebo jsou i důkazy toho, že způsobovaly těžké epidemie i v průběhu naší historie. Jsou nejrůznější umělecké artefakty z dob starověkého Egypta nebo antického Řecka, kde jsou jasné důkazy toho, že už tehdy lidé trpěli nejrůznějšími virovými chorobami. Většina těch virů, které způsobují tyto brutální a katastrofální virové epidemie a pandemie, ovšem nejsou zcela lidské viry, ale původně byli jejich nositeli, byli nějací jiný, byli ku příkladu nějaké zvířata. Čili k tomu, aby vlastně se ten virus dostal na člověka, muselo dojít k nějakému mezidruhovému přenosu. To znamená, z toho původního jedince to muselo přeskočit na člověka. A my tomuto mezidruhovému přenosu říkáme zoonóza. A ta zoonóza je vlastně příkladem, nebo se stala ve všech těch případech virů, které způsobily v dějinách lidstva katastrofální pandemie. Pojďme se tedy na některé z nich podívat a mezi ty, řekněme, největší a nejbrutálnější virové pandemie, které lemují tu lidskou historii, patří určitě virus pravých neštovic, což je tedy jediný zástupce těch DNA virů, a poté tedy virus chřipky, virus HIV-1 a samozřejmě ten karentní současný koronavirus SARS-CoV-2.
Virus pravých neštovic, neboli virus variola, jak jsem říkala, je to tedy DNA virus a i on byl tedy původně, nebo jeho nositelem byl původně hlodavec, z kterého přeskočil tento virus na člověka a dostal se z Afriky přes Asii do Evropy, kde způsoboval celou řadu opakujících se epidemií. Nicméně zavedením vakcinace na počátku 18. století se tento virus podařilo zatím tedy jako jediný virus na Zemi úplně eradikovat a od roku 1980 tento virus se vlastně v lidské populaci vůbec nevyskytuje a dva vzorečky jsou uloženy pouze v nějakých referenčních laboratořích. S dalšími viry bohužel takovéto zkušenosti už nemáme, čili další virus, který způsoboval velké epidemie a následně i pandemie, je tedy už z rodiny RNA virů a jedná se o virus chřipky. Jedna z těch největších pandemií tedy přichází ke sklonu první světové války, kdy přichází z Číny, i když se jí říká tedy španělská chřipka, tak byla původně z Číny a vlastně během té doby způsobila smrt 50 až 100 milionů lidí, čili bylo to velmi, velmi těžká chřipka a lidé, kteří umírali na tuto chřipku, nebyli ani velmi mladí nebo velmi staří. Naopak, tato chřipka zabíjela vlastně lidi v plné síle. Už tehdy, jak vidíte na těch dobových obrázcích, tak už tehdy vlastně lidé věděli, že chránění nosu a úst může zabránit přenosu toho onemocnění a chránili se tak už před vlastně těmi stylety. Tak jak jsem říkala, že pro vznik toho pandemického viru je nezbytné nějaký přenos vlastně z jiného zvířecího modelu na člověka, tak stejně tak tomu bylo u španělské chřipky nebo u toho viru španělské chřipky, která původně tedy kolovala v ptácích a došlo tedy k té zoonóze nebo k tomu mezidruhovému přenosu na člověka. Takže v určitý moment tedy ten virus koloval jak v těch ptácích, tak v člověku a mezi tím se ještě odehrál jiný mezidruhový přeskok a ten virus se také adaptoval na jiné druhy, jako je například prase. Takže vy víte, že když se mluví dnes o viru chřipky, tak mluvíme o ptačí chřipce nebo o prasečí chřipce a velmi často k tomu slýcháváte čísla a písmena. Čili slyšíte, že virus je H1N1, H5N1. A ta čísla a ta písmena vlastně nám definují něco podobného to, co známe u koronaviru, to znamená ten S-protein. Na povrchu toho viru jsou tedy ty bílkoviny, které označujeme jako H a N a podle toho, z kterého typu toho viru, jestli to je ptačí virus nebo jestli to je prasečí virus, tak vlastně to definujeme a podle toho se vlastně nastavuje i výroba té vakcíny, která půjde pro to příští epidemiologické období. Třetím zástupcem, a zase je to RNA virus, který řekněme devastuje, nebo zejména tedy ke sklonku z minulého století devastoval africký kontinent, je virus lidské imunitní nedostatečnosti, neboli virus HIV. Ten byl tedy identifikován někdy na počátku 80. let ve Spojených státech a do té doby tedy, nebo od té doby my víme, že bylo infikováno kolem 75 milionů lidí a zhruba polovina těchto lidí tomuto viru podlehla. I tento virus tedy má svého prapůvodního předka v jiném tvoru a sice v opicích. Prapůvodce HIV-1 je opičí virus, který infikoval celou řadu
opic, opičích druhů, bylo jich identifikováno kolem 35. Nicméně stalo se to, že tyto opičí viry poté přeskočily na šimpanze, zase tím mezidruhovým přenosem, a z šimpanze poté na člověka, kde se ten virus adaptoval. Díky precizní vědecké práci je to velmi dobře zmapováno a my dnes přesně víme, že k tomu přeskoku ze šimpanze na člověka došlo někdy kolem roku 1900 v Kamerunu a vlastně ta nákaza se začala, ta virová infekce se začala pomalu šířit centrální subsaharskou Afrikou a posléze pravděpodobně přes Haiti přešla do Spojených států. Dnes víme, že když byla v roce 1980 poprvé zaregistrována, tak to byla jenom špička ledovce a že vlastně ten virus byl rozšířen po celé planetě Zemi a bylo infikováno několik desítek milionů lidí. Proč to tak je? To vysvětlení je v tom, že ten virus je vlastně se šíří jinak, než se šíří chřipka nebo se šíří koronavirus, to znamená, tyto se šíří kapénkami, tento virus se šíří krví nebo spermatem a patří mezi takzvané pomalé viry, patří do kategorie lentivirů. To znamená, že ten virus nespůsobí tu okamžitou virémii a tu reakci toho imunitního systému, nýbrž potom, co vlastně vejde do buněk, tak se stane součástí toho buněčného genomu a tam si spokojeně dlí 10, 12, 15 let. Nicméně potom přijde nějaký okamžik, ten virus se vzbudí a začnou se produkovat virové částice, které tedy devastují ten imunitní systém. No a se vstupem do nového milénia přichází na řadu třetí RNA virus způsobující pandemii a sice jsou to tedy viry z rodiny koronaviru. Čili nejprve přišel první koronavirus někdy v roce 2002, kdy ta epidemie velmi rychle zase utichla, následně podobně tak tedy epidemie MERS, no a jak všichni víme, tak v roce 2019 tedy přichází třetí koronavirus SARS-CoV-2. I tento virus tedy má svého původce někde jinde a velmi pravděpodobně jsou to netopíři. Pečlivou analýzou se zjistilo, že netopíři tvoří opravdu takový rezervoár mnoha druhů koronavirů. Našlo se jich tam kolem 50. Nicméně ten mezidruhový přeskok nebyl přímý, ale u všech těch koronavirů k té zoonóze došlo vlastně ještě prostřednictvím dalšího tvora, dalšího zvířete, ať to byl velbloud, nebo ať to byla cibetka, nebo to byl luskoun. A teprve z těchto tvorů se vlastně ten virus přenesl na člověka, kde se adaptoval a kde se tedy vytvořil ten virus tak, jak ho dneska známe, SARS-CoV-2. Jsme bez zbraní. My máme v rukou poměrně silné a mocné zbraně. Jednou z nich a tou první z nich je samozřejmě náš imunitní systém, což je velmi sofistikovaný systém, který mnoha a většině těch virů vystaví bariéru, vystaví stopku, přes které ty viry se nemohou dostat dále. Nicméně pokud se to některým z nich podaří a uniknou tomu imunitnímu systému, přichází na řadu vakcinace. Definitivně je tou nejsilnější zbraní, kterou mám proti virům. Byla zavedena, jak už jsem říkala, v 18. století doktorem Edwardem Jennerem, kterému tím, že začal vakcinovat děti, tak se podařilo zabránit šíření viru pravých neštovic. A vlastně v dnešní době, jak už jsem říkala, tento virus na Zemi vůbec neexistuje.
Světová zdravotnická organizace má na svých stránkách seznam všech dostupných vakcín proti onemocněním, které jsou způsobeny virovými infekcemi. Vidíte, že jich je pěkná řádka, takže těch vakcín, které můžeme použít, tak se bránit proti virovým onemocněním je opravdu hodně. Pokud ovšem vakcína není, jako je to například u HIV, nebo vakcinovat nelze, máme tady třetí zbraň a to jsou antivirotika. Antivirotika jsou vlastně malé molekuly, které byly vynalezeny, vyrobeny, objeveny v laboratořích a vlastně fungují tak, že se váží na určitou část té virové částice nebo na tu bílkovinu virovou a zabraňují její přirozené funkci. Velmi často a největším cílem vlastně tady těchto antivirotik jsou virové bílkoviny, které jsou zodpovědné za množení té genetické informace viru. Ať je to tedy DNA, nebo ať je to RNA. A antivirotiky se léčí taková onemocnění, jako je například AIDS, kdy víme, že se nepoužívá tedy jenom jeden druh toho antivirotika, ale používá se jeho kombinace, kdy v jedné tabletce příslušní pacienti dostávají kombinaci 3 nebo 4 nebo dokonce 5 různých antivirotik. Co nám hází klacky pod nohy? Je to hlavně to, že se šíří nepravdy, šíří se fámy a šíří se smyšlenosti. Nicméně i to patří ke všem těm pandemiím, které tady probíhaly. Když se podíváme na tu první pandemii nebo na tu dobře publikovanou pandemii španělské chřipky na počátku tedy minulého století, tak v evropském vydání New York Heraldu se psalo, že za chřipku může elektrické světlo. Když se podíváme na pandemii HIV, tak tehdy se deklarovalo, že tento virus byl vynalezen americkou tajnou službou někde v 80. letech. Z dnešního pohledu je to opravdu více než úsměvné. Takže ty nejrůznější smyšlenky a nepravdy vždy kolovaly a vždy byly součástí těch velkých pandemií, tak jako to vidíme vlastně při této pandemii SARS-CoV-2. Čili co říct závěrem, asi z toho, co jsem řekla, je jasné, že těch virových pandemií se hned tak nezbavíme a že zřejmě v budoucnu opět zase můžeme nějakou čekat. Nicméně my máme silné zbraně, jak s těmito pandemiemi a s těmi virovými částicemi můžeme pracovat a jak s nimi bojovat. Čili pokud se vám pokud se vám tato prezentace líbila a líbí se vám tento směr, přijďte k nám studovat na VŠHT, protože máme celou řadu programů, studijních programů, vědeckých projektů, které se zaměřují na syntézu a výrobu léčiv, i třeba těch antivirotik, nebo vás můžeme naučit a pochopit mechanismy, jakým se ty virové částice množí. Pokud se vám ovšem tato prezentace nelíbila, přijďte stejně studovat VŠHT Praha, protože máme celou řadu jiných programů, které by se vám mohly líbit. Takže tímto vám moc děkuji za vaši pozornost a budu se těšit, že se třeba uvidíme zde v našem Davidském kampusu. Já moc děkuji za moc hezkou přednášku o aktuálním, ale nejen dnes, ale vlastně dlouhodobě pořád aktuálním tématu. Těžko teda dodat něco o tom, proč studovat nebo nestudovat VŠHT. Nakonec vypadá to, že za všech okolností přijďte studovat. Přesně tak, přijďte studovat. Super. A to jako poslední bod našeho dnešního programu tady z Můstku VŠHT Praha z Prahy z Davids, to byla naše paní projektorka Michaela Rumlová, moc děkuju. Bylo by velkým potěšením. A vám moc děkujeme, že jste se přišli podívat. Samozřejmě pokud jste jakoukoliv část programu nestihli nebo byste se na ní chtěli podívat znovu, tak všechno v záznamu najdete na našem webu studuj.vhht.cz. Samozřejmě tam najdete i informace o studijních programech. Ideálně
pokud budete chtít, tak se přijďte podívat na Den otevřených dveří, který proběhne živě, který bude za 14 dní, 19. února. A budeme moc rádi se s vámi tedy potkáme při studiu na VŠHT Praha. Chcete něco dodat, paní projektorko? Přesně tak, přijďte se na nás podívat naživo, pevně doufáme 19.2. v sobotu, budeme se na vás moc těšit. Tak jo. A tímto my se loučíme tady z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze z Davids. Mějte hezký den. Hezké odpoledne a nashledanou.